Bývalá první dáma Spojených států amerických a ex-ministryně zahraničí Hillary Clintonová má dnes oznámit svou kandidaturu v prezidentských volbách. Ty se uskuteční v příštím roce. Informoval o tom ve čtvrtek deník New York Daily News s odvoláním na zdroj z okolí Clintonové. Komentář teď přidá Krištof Kruliš z Asociace pro mezinárodní otázky a Metropolitní univerzity. Dobrý den. Dobrý den. Tak bude kandidovat nebo nebude? Já se domnívám, že ano, no, už v amerických médiích je to víceméně diskutováno jako jednoznačná věc, takže je to ještě s malinkým tím otazníkem, že to má proběhnout to ohlášení přes sociální média, ale Mm-hmm. jak říkám, už se to dá možná předpokládat, že to tak bude. Budou chtít Američané po prvním Černochovi v úřadu první dámu? Nebo jsou konzervativní? Jak to mají? Ono by se to nabízelo, že prostě ty tabu nemohly být prolomeny obě najednou, pokud by nešla do voleb třeba Michelle Obamová jako afroameričanka, zároveň žena, tak po Barackově Obamově teďka by měla přijít na řadu Hillary Clintonová, ale pravděpodobně ono je to samozřejmě mnohem složitější záležitost, to rozložení i ekonomický nálady a nálady ve společnosti, těch faktorů je tam mnohem víc, takže tohle je jeden z faktorů, ale ne pravděpodobně jediný, který ty volby ovlivní. Ona navíc zřejmě nebude mít v táboře demokratů v boji o nominaci vážnějšího kandidáta. Ona má jak podporu samotného Baracka Obamy, tak teď se psalo, že jsou průzkumy a že má velmi vysoké šance na to uspět. Určitě ona vlastně je velkou favoritkou už teďka, ještě předtím, těch rok a půl před samotným konáním voleb, vyčnívá vlastně určitě nad všemi potenciálními kandidáty z demokratů a i vlastně nad republikány. Ale na druhou stranu ona podobnou postavení měla už v roce 2008-2009 před těmi primárkami. Tehdy v primárkách právě porazil Barack Obama. Přesně tak, ona se vyčerpala v těch prvních fázích, hodně i svých fondů vlastně utratila v těch úvodních fázích primárek a potom už jak si docházel dech a Barack Obama ji jednoznačně předstihla, ona odstoupila z toho. A proč jí docházel dech? Když ona byla přece zkušená už tehdy, už přece věděla, do čeho jde. To nebyl žádný nováček v těchto vodách. Co podcenila nebo co dělala špatně podle vás? Ona vlastně nezvítězila v Iově, v těch úvodních primárkách, které jsou vlastně takovým indikátorem, jak to může ty nálady v demokratické straně vypadat. A dá se říct, že ona předtím samozřejmě měla za sebou tu kariéru senátorky, první dámy a pak senátorky za stát New York. Byla to vlastně první žena, která byla zvolena za stát New York do úřadu, do senátu. Ale teďka má navíc ještě to, že už byla ve vysoké exekutivní pozici na místě ministryně zahraničí, což samozřejmě v té rámci administrativy Spojených států je velmi významná role, dá se říct, formálně třetí nejdůležitější a fakticky se dá říct po prezidentovi ta druhá nejdůležitější funkce. To by mě právě ale zajímalo, jestli je to výhoda nebo zároveň tlak, protože ona teď bude muset prostě přijít ještě s něčím navíc, kdyby třeba nebyla takto známá, nebo si to představují špatně. Není tam takovýto tlak? Ona určitě. Je to dvojsečná zbraň, ona není nepopsanou deskou, rozhodně ne na americké politické scéně. To znamená, že ona, jak co by kandidátka žena, má určitě výhodu, že už zastávala vysokou exekutivní funkci. Na druhou stranu je to spojeno i s tím, že samozřejmě po dobu toho svého úřadu se střetla i s tím, že neudělala všechno třeba úplně ideálně. Teďka otevírá se aktuálně v Spojených státech taková ta malá aféra Emailgate, kde se kritizuje Hillary Clintonová za to, že používala osobní účet e-mailový a zároveň osobní mobil pro to, aby komunikovala v rámci svého úřadu. A to jí bývá vyčítáno. A zároveň se ještě jí přičítá a připomíná se i to, že vlastně ona, když odcházela v roce 2012, na přelomu 2012-2013 funkce, tak vlastně rezonovala americkou scénu a ještě stále do jisté míry rezonuje ta aféra vlastně útoku na ambasádu v Benghází v Libii, kde zemřel ambasador ve Spojených států a ministerstvo zahraničních bylo pak sledáno v určitých zprávách do jisté míry odpovědno za podcenění určitých bezpečnostních opatření. A dá se říct, že vlastně to vyšetřování ještě dále probíhá a pokračuje a republikáni jsou do jisté míry podezříváni z toho, že to vyšetřování uměle prodlužují, aby ho natáhli až do doby před to, když, aby to mohlo zasáhnout do té předvolební kampaně Hillary Clintonové. Co si podle vás vybere do té předvolební kampaně, pokud tedy skutečně dnes tu kandidaturu potvrdí? Budou to třeba i ženská témata, bude hrát na sociální notu? S čím ona přijde? Určitě k ní to patří. Ona vlastně od
celou svou kariérou, je to 40 let, kdy ona působí v demokratické straně. Začínala u republikány, ale pak v roce 68 i pod vlivem podle ní je projevu Martina Luthera Kinga přešla do kempu demokratů a pak jim zůstává věrna. A určitě jsou to její témata, ochrana menšin, lidská práva, práva žen. To jsou témata, které budou v její kampani určitě hrát silnou roli. Ale samozřejmě jako kandidátka na prezidentku se nemůže vyhnout i těm ekonomickým tématům a prosíká se, že má velký tým až 200 ekonomických expertů, kteří připravují intenzivně nějaký program, z kterého nás zatím bude pravděpodobně pozvolně uvolňovat nějaké jednotlivé jeho části a bude ho testovat právě v průběhu těch primárních voleb. A kdo bude stát proti ním? Kdo bude jejím rivalem proti strany? Spektrum republikánů zatím ještě opravdu velice široké. Zatím jsou dva senátoři, kteří ohlásili už jednoznačně, že chtějí kandidovat, ale spíše se ještě očekává, kdo další. Je tam asi dalších 9 republikánů, mezi tím je asi 7 guvernérů nebo bývalých guvernérů, kteří pravděpodobně čekají, jak se ještě ta situace vyvine. A třeba takové jména jako Jeb Bush jsou určitě jako vlastně silný republikánský kandidát. A je tam je tak silný republikánský kandidát, aby skutečně ohrožoval? Já si myslím, že pokud by z republikánů měl někdo ohrozit Hillary Clinton, tak by to mohl být Jeb Bush, protože ono o republikánech se říká, že vlastně v posledních dvou prezidentských volbách vyprodukovali jejich primárky kandidáta, který byl ideální pro to jejich konzervativní křídlo, ale nebyl proto pak zcela ideální pro celou tu širokou americkou populaci. Takže John McCain, Matthew Romney byl vlastně představitel ideální pro konzervativní část republikánů, ale potom neoslovil celou tu populaci. Takže pokud by to byl někdo umírněnější z republikánů, jako třeba Jeb Bush, tak bychom se mohli dočkat toho, že vlastně pak bude střet v tom volebním klání o prezidentský úřad dvou dynastií Clintonovi versus Bushovi. Jaká je vůbec bilance, co se týče demokratů versus republikánů, co se týče právě tohoto úřadu? Tak vlastně v posledních půl století se dá říct, že se do značné míry pravidelně střídají a vlastně ten třetí úřad, který by teďka demokraté měli získat, už by byl takový jakoby zase pravděpodobně takovým větším obdobím pro demokraty, což trošičku i brzdí demokraty. Ono prostě získat už ten třetí úřad v řadě není tak jednoduché a dá se říct, že i když se podíváme na to složení amerického kongresu, tak republikáni dominují jak v senátu, tak ve sněmovně reprezentantů, takže a i s tím, že určité analýzy rozebírají, že určitá jakoby nálada ve společnosti trošičku k těm republikánům víc inklinuje, tak možná, že mají trochu v tom nadcházejícím volebním klání trošičku lepší startovací pozici. Komentář měl Krištof Krulíš z Asociace pro mezinárodní otázky a Metropolitní univerzity. Děkujeme. Děkuji za pozvání.